Ahoj, dnes se tu jede velká party, pojďme všichni pařit, ruce nahoru a jedeme. Dnes nám hraje DJ Vita a ten to zase pořádně rozjede. Paříme tu každý víkend, pátek a sobota od 21 hodin, vstup je za DAX a pro tu volume máme na max. Dnes je za barem Pája, Ali a náš Saša Security. Klub Demet 7.1 se dostal jako vždy do popularity. U nás se tu hrají pesky ve stylu 90 a další hity. Klub 971, sklep je ta správná party, každá holka si dala skrauty. Sklep 971, tady každý paří, mladí a dokonce i staří. Dnes to rozjedeme do rána, ve 3 hodiny se zavře nahoře brána. Další party v sobotu, už vidím v pondělí robotu, jako každý víkend tady s vámi DJ Vita hraje přání. Do půlnoci dala desátková hodinka, od půlnoci Československa. Sklep 971, tady každý paří, mladí a dokonce i staří. Dnes to rozjedeme do rána, ve 3 hodiny se zavře nahoře brána. Do půlnoci se hrají mixy na psání, dnes fakt drinky byly pořádný. Hraje se tu skoro vše, hoď starosti do koše. Se hrají mixy na přání, dnes fakt drinky byly pořádný. Hraje se tu skoro vše, hoď starosti do koše. Sklep 971, tady každý paří, mladí a dokonce i staří. Dnes to rozjedeme do rána, ve 3 hodiny se zavře nahoře brána. Sklep 971, tady každý paří, mladí a dokonce i staří. Dnes to rozjedeme do rána, ve 3 hodiny se zavře nahoře brána. Od 2 do 3 se hrají mixy na přání, dnes fakt drinky byly pořádný. Hraje se tu skoro vše, hoď starosti do koše.